A přece jen mě napadla krátká nahrávka ještě k té lví bráně, k tomu času těch dvou osmiček. Vždycky je tímto časem spojená rozhodnost, nějaké velké ano v našem životě. Ta brána nám symbolizuje to, že něco dozrálo a my se máme rozhodnout na základě toho, co dál. To jsme tady ostatně měli i v těch týdenních výkladech. Letos tím tématem může být oblast, kde dokončujeme těžké zkušenosti, kde dokončujeme vůbec nějaké delší, dlouhodobé zkušenosti, kde se uvolňujeme do nového, kde už třeba něco nemusíme nést, kde jsme ze sebe sejmuli něco zbytečného, něco odžitého, kde se nám to podařilo pochopit a podařilo s tím něco udělat. Tam ty novinky můžou přijít celkem rychle, anebo úleva přijde rychle a darem nám bude jenom to, že se nám velmi uleví a ozdravíme se. Takže pozorujme, co se nám jemně, nenápadně nabízí. Je to cesta. Ty první kroky mohou být o podpoře zvenčí. A může to být dokonce až jako někdo ryze konkrétní. Někdo, o kom řeknete, a to byla přesně ta chvíle, kdy mě potkala a něco se změnilo. Nebo to může být nějaká ta událost, která se vám nabídne. A vy řeknete po čase, no to bych nikdy neřekla, že tohle z toho pak nakonec bude. Řekněme, že ta nabídka má takovou energii až milodaru, ze kterého uděláme zlato jen tím, že opustíme to, co nám škodí. To je velmi zajímavá formulace. Tak já vám přeju, ať se vám to podaří.